Taneční skupině působíš? Působím částečně v Dance Academy Prague u Jemiho, ale teď už míň, teď většinou dělám jiný zakázky, ale občas se tam ještě zastavím. Můžu se tě zeptat, co tě baví na filmu? No na filmu mě baví všechno, ale na tomhle konkrétně tak mě baví právě práce s diskama, protože je to taky specifický a mají takový originální nápady, bych řekl, a bude takový správně bláznivý. Dospělí lidi by takovýhle film nevymysleli. Co se tím říkáš na Ambraziáru? Zatím je to fajn, je to můj první ročník, je to tu moc příjemný, hrozně fajn lidi a je to tu veselější, než jsem čekal, popravdě. Jak ses dostala k herectví? Já jsem se k němu vlastně dostala, když jsem byla malá, tak se mi to strašně líbilo a furt jsem běhala za učitelem dramatiky v první třídě, že chci strašně hrát a k tomu jsem se dostala až kolem 4. třídy. Jak se ti pracuje s dětmi? Pracuje se mi dobré, občas je to náročné, občas je to na nervy, ale vlastně v konečném důsledku ma to velmi baví. Kdo vybíral natáčecí lokaci pro váš film? Lokace na náš film vybíral můj tým, moje třída, spolu s oddílovým vedoucím Patrikem. Poslal jsem je na obhlídky tady okolí školy, abychom nemuseli točit ve škole a přišli docela se zajímavými nápady. A proto jsme si zvolili nádraží jako krásnou lokaci. Jaký máte názor na Ambroziádu? Ambroziáda je dobrý nápad. Já si myslím, že většina děcek, co tady je, tak se tady cítí dobře a jsou zaměstnaní taky trochu a nenudí se, protože se to líbí. Máte raději muzikály nebo filmy? Tak asi rozhodně muzikály, proto jsme jako lektorky muzikálu. Jak vypadá Babirusa celebeska? To je taky malý milý stvoření, já jsem se zrovna včera koupil přes eBay. Jako je docela drahý, ale je to takový malinkatý stvoření, má to normálně 4 nohy a taky dlouhý ocásek jako ptakopisk, ale lítá jo. On má takový křídílka, ale docela velký, jako on má rozpětí křídel kolem 2 metrů, takže já mám doma takovou obrovskou klec. Kdo? Babirusa celebeska. To je taková slečna, která hodně dobře zpívá, umělkyně. Jsem její první faninka, úplně nejlepší faninka a chodím na všechny její koncerty. No taký zvířátko, že jo, malinký, 4 nožky, zná každý. Ha? Nějaká čarodějnice, já nevím, no. Škaredá to bude určitě něco. Jako nějaký pták. Nevím, je velká. Má nějaká pěkná ruska, že jo, nějaká modelka, top modelka. Co počítají ovečky, když nemohou usnout? Kozičky. Segry. Ne? Hvězdičky. Lidi. Ovčátka. To jsou salátka. Jak se jmenuje ty pod ovcí malý? Jak se to jmenuje? Jeně. Aha, tak jeně. Jehňátka. Co počítají ovečky, když nemohou usnout? Seno. Počítají určitě. Seno, počítají. Thank you.
Try to sell it, never sell out of it. I probably only sell one.